Dva dny plné odborných přednášek, 16 kvalitních řečníků, více než 120 účastníků a nejvyšší počet generálních a finančních ředitelů v historii konference. Tak vypadal jubilejní 10. ročník Mezinárodní konference o podnikovém řízení Business Navigation Days. Větší konferenční sál, delší program a především opět rekordní zájem ze strany odborné veřejnosti. To vše jasně dokládá neustále se zvyšující prestiž a pozici konference Business Navigation Days mezi obdobnými setkáními v České republice a na Slovensku. Dovolte mi, abych zahájil 10. ročník Business Navigation Days a uvedl to přímo v kulturním městě Třebíč. Kromě představení společností se hned několik řečníků zaměřilo na význam marketingových aktivit a specifický segment cílových zákazníků, jako například zaměstnanci na stavbách. V rámci neformální soutěže museli dobrovolníci prezentovat fiktivní přednášku, kterou nikdy předtím neviděli. Vidíte na obrázku, tak vybraný řečník, který si bude tuto velmi krásnou prezentaci vyzkoušet, tak si přijde ke mně, tak si vylosuje téma prezentace a samotnou prezentaci. Všichni odvážlivci získali za svůj výkon dárek od společnosti Štok. Ani letos samozřejmě nechyběl názorový duel. Tentokrát mezi Václavem Houserem a Radomilem Bábkem. Posluchači pak svého favorita podpořili hlasem v podobě krabice Juicu Hello. Novinkou letošního setkání byla soutěž o nejlepší dashboard vytvořený s pomocí softwarových nástrojů Microsoft BI nebo Tableau. Zapojit se do ní mohl každý, kdo během konference splnil zadání na jednom ze dvou připravených počítačových stanovišť. Výherce soutěže byl vylosován na závěr konference a hlavní cena, nový iPhone 6, zamířila na Severní Moravu. Kvalitní speakery, kvalitná atmosféra, vynikajúce prostredie, takže nech to takto pokračuje ďalej a myslím, že Inekon bude úspešný potom určite v rámci Českej alebo Slovenskej republiky ako špičková firma, ktorá dodáva takéto produkty aj s konzultačnou podporou, poradenskou podporou a aj pri organizácii takýchto workshopov vlastne Inekon preukázal svoje obrovské zručnosti, ktoré vlastne budem presadzovať potom aj ja do budúcna ďalej. Konference je vždycky skvělá, ta komunita kolem BNS, která je, tak je kvalitní, je to spousta perfektních českých firm, i ten letošní výběr hostů byl výborný, kvalita prezentací vysoká, takže vždycky jsem rád, jdu, i příští rok přijde určitě. Volnou zábavu během večerního programu doprovázelo jazzové trio. Ochutnávala se kvalitní whisky a akrobaté z uskupení Cirkus trochu jinak svým uměním stvárnili motto celé jubilejní konference Stojí to na nás. Součástí večerního programu byl také neformální rozhovor Jana Huška s Ladislavem Šimkem. Ten odpovídal nejen na otázky ze světa biznesu, ale přiznal se také k zajímavým sportovním aktivitám, kterým se věnuje ve volném čase. Když na Láďu prozradím, že je neskutečný sportovec a má rád čísla a jedno z těch čísel je, že si spočítal počet kontinentů, který je na země kouli a od toho čísla se odpích, když potom se rozhodl, že je všechny přeběhne. Prosím tě, kolik těch kontinentů je, na kterých jsi byl, když jsme u těch výkonů? No, běžel jsem na všech 7. A aby to matematicky vycházelo, tak abych dokončil všechny, tak musím ještě jeden dát. To zní docela divně, ne? Zní to divně, protože mi neuznali Jižní Ameriku, protože jsem byl daleko od břehu. Jako už tradičně došlo i na udílení výročních cen Business Navigation za dlouhodobý přínos v business navigaci a za projekt roku. V rámci Business Navigation Days jsme chtěli, aby se zde setkali praktici, aby se setkali s experty, aby se tady objevili i odborníci z jiných oblastí, tak, aby tady proběhla výměna zajímavých poznatků na téma motivace manažerského týmu, na téma
kterému se zejména věnovali generální ředitelé, jak se firmy vypořádávají s globálními trendy a jak na ně reagují. Tím třetím cílem v rámci konference bylo, jakými interními procesy posílit výkonnost podniku. Jsou tady přednášky, které jsou z celé řady okruhů odvětví různých a druhá věc, že skutečně je to taky o strategii a nejenom s využitím nástroje BNS. Takže ta výměna zkušeností a informací je v tomto pohledu velmi cenná. S tím zásadu, že není důležité vygenerovat obrat, tržby nebo cokoliv, ale jak tomu říkáme, různé krycí příspěvky nebo kontribuce, chcete-li KPIčka, ty bez podpory BNS si vůbec nebudu představit, že bychom vyhodnocovali. Tak znamená, na té vrcholové úrovni, jestli máme jasně definován zisk jako hlavní parametr, tak tam je to relativně jednoduché, ale tak, jak se prolínáme strukturou vlastně směrem dolů, tak musíme prostě jít na to jádro daného procesu nebo té úrovně prostě a tam bez dobrého BNS se to vůbec nedá. Je tu pri nás vždy zmes ľudí, ktorí pochádzajú z biznisu, ktorí nie sú proste platení za to, že chodia vystupovať každý druhý týždeň na nejakú konferenciu, že sú to pre mňa ľudia, ktorí mi majú čo dať. Verím to, že im ja mám potom čo poskytnúť, pretože sú to ľudia, ktorí si niečím prešli a tým, že už boli od Inekonu vybraní ako nejakí speakery, tak väčšinou už majú čo ponúknuť. Jsou tady lidi, se kterými se nepotkáte a líbí se mi, že tady mluví o obecných věcech, ne pouze o daném systému, ale o svých firmách, které jsou všeobecně známé a je to hezká akce. Prekvapila ma účasť, tá je podľa mňa dvakrát taká veľká, ako bola minulého roku a vlastne aj príspevky, ktoré sa tu prezentujú, sú v širšej škále a dávajú veľa inšpiratívnych podnětov, kam by se s BNS mohli do budoucna jít, alebo kam by mala smerovat firma. Na konferenci se přihlásilo o 30% více lidí než v tom předchozím ročníku, který už tehdy byl opět rekordní. Takže s tímto závazkem se díváme na příští ročník a řešíme už, kde budeme, jak sestavíme ten program, abychom se na akci všichni vešli. Do další dekády přejeme konferenci i nadále spokojené účastníky.